Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu zkoušeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. Ale než se to vrhneme, budu moc rád za like, odběr, komentář a nějaké sdílení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Tento týden v kasinu můžete vyhrát Rebel GTS a Price Ride můžete vyhrát Vectra. Stačí být top 3 v 7 závodech Pure Suit závodů. A teďka se jdeme podívat na slevy. První sleva je na Eurostray, stojí 945 000. Druhá sleva je na Comet, který stojí 70 000. A taky je sleva na Comet Retro Custom, který stojí 451 000. Třetí sleva je na Tulip, který stojí 430 000. Čtvrtá sleva je na Yuga Classic, která stojí 117 000. A taky na Yuga Classic 4x4 a ta stojí 772 000. Pátá sleva je na Italy GTB, který stojí 832 000. A taky jeho custom verze, která stojí 346 000. Sleva také na Faction, který stojí 25 000 a taky jeho custom verze za 486 000. Pro biznesy pro tento týden tady máme jenom vylepšení pro autoshopy. A teďka si napojit na double a triple money. Triple money pro tento týden jsou na land racech. Triple bonusy jsou taky na misích od Lamara. Double bonusy jsou na offense defense a na time triálech. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu moc rád za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení a my se uvidíme u dalšího videa, mějte se a zatím ahoj!